Yo, cash den jetzt. Seš moje kráva, tak na co mě srát? Ty vole, monster klídek, jak se slidit, ty vole. Ty vole. To je úplnej, ty vole. Beatbox. Tak jo. Beatbox. Tady jsou lidi z Bohnic. Žehličkárna. Si dovedu představit monstra u kompu, úplně červenej, typ. Zadejchanej, vole, a jde. Já se jak to sedí, víš co? Poprskanej monitor, vole. Já si tam, vole. Takový kemry, vole. Skleničku s podržkou, ty vole, plnou. U toho slinta. Co je to? Ty zuby v tý skleničce tam, víš co? Vyndávat si zuby. Monster, vole, jsi případ. Já vím. Neřešíš to, ale. Kam jdeme? Ty krav, to je v pr... Jinak u ACčko zůstává stejný, jo? Už se na to je ser. Brdbba. Ty vole, ty tam musíš mít vlastně tady mikrák jako svině, hej. To bude tam ty kemry visej. Ty vole. Já neprskám. Já si. Tomhle se nedá ani prskat, ty vole, to musí lítat. Cože? Že při tomhle se ani prskat nedá, ty vole, to musí přímo lítat. Počká, si to pustím od znova, ať zase nahodím nějaký rytmus. Zapřeji se rytmus, jo. Ty ten rytmus nechytil, vole. Právě co bylo, co tady vole děláš, tak musíš nechytit. Hej, pošlete mi to jítečko, nebo co? Proč jsi zůstal? Nemáš nárok, vole. Ale u AC ID je stejný, že jo? Mohli by se poslat jítečko, no. Nepřines mě čáp. Jestli jdu to ještě tleská, kreten. Dělá víc boků, nech ho ne. Je frér. Jsem zrovna, kdy přibývne matkovi na dať. Pum.
Tak kdo se poblé první? Žeru tady čokoládu z Alberta. Jo. Stála jenom 12 korunek. Jo. Milka, oh yeah. Mohli byste poslat už ten server? Nemáme. Nerozumím česky, vole. Bravo.